Zajímá vás, jak si získat důvěru zákazníka, abyste mohli úspěšně prodat? Řešení je jednoduché. Prodávejte fair. Myslíte si, že fair neprodáte? Naopak. Prodáte víc, protože vám bude zákazník věřit a bude se k vám vracet. V minulém videu jsme si řekli, že prodáváme jen to, co zákazník potřebuje. Dnes se podíváme na další důležitou zásadu. Marže musí být férová pro obě strany. A další klíčovou zkušenost, kterou jsem jako mladý obchodník udělal, byla už bankovnictví. Měl jsem na starosti velké korporace a jednou mi zavolal můj velmi dobrý klient s požadavkem na směnu zahraniční měny. Potřeboval prodat několik set milionů dolarů a nakoupit za ně koruny. Klient se mě ptal na směnný kurz, to znamená na cenu, za kterou my bychom jim ty koruny byli ochotni prodat. A vzhledem k té velké částce já jsem si byl naprosto jistý, že o tu cenu povedeme velmi tvrdé vyjednávání, takže jsem chtěl tu cenu postavit co nejvýš, abychom měli dobrý vyjednávací prostor. Na druhé straně jsme měli velmi dobrý vztah, takže já jsem se domníval, že i když ta naše cena bude nejvyšší z poptávaných bank, tak nás to nebude diskvalifikovat, ale pořád budeme vyjednávat. Takže jsem tomu klientovi dal normálně kurz podle kurzovního lístku, což je ta absolutně nejvyšší myslitelná cena. Je to ta cena, za kterou bychom komukoliv vyměnili třeba jenom $1000. A k mému velkému překvapení mi klient volal asi za 10 minut s tím, že obchod berou. To pro mě byl obrovský šok, protože podle letmého výpočtu jsme na marži na tomto obchodu vydělali víc než 5 milionů korun. A to byla významná část mého měsíčního prodejního cíle. A tak jako mladý a sebevědomý biznismen jsem se hnedka vypravil za šéfem, abych se mu pochlubil. Šéf na mě jenom vyvalil oči a říká, cože? Tolik? Ty jsi se zbláznil. Já jsem mu oponoval s tím, že na tu cenu přece klient přistoupil dobrovolně. A on říká, pokud se to klient dozví, a je velká šance, že se to dozví, tak se naštve a odejde od nás. A to není dobré pro náš dlouhodobý biznes. Protože standardní cena podle kurzovního lístku není férová cena pro tak velké množství. Touto zkušeností jsem si uvědomil, jak velkou moc má důvěra, že klient nekontroluje cenu ani pro takto velký obchod. A na druhé straně jsem si uvědomil, jak málo stačí pro to, aby člověk ztratil tu klientovu důvěru. A pak bych už asi nikdy nezískal tohoto klienta zpět. A navíc by mi to zavřelo spoustu dveří k dalším klientům, protože lidé na těchto pozicích se znají a zvěsti, zvláště negativní zvěsti, se šíří velmi rychle. Každý si sám rozhoduje, co to je férový prodej. A na trhu dlouhodobě přežijí jen ti, co to mají nastavené správně. Když tuto historku povídám na svých seminářích, lidé se často povzneseně usmívají a říkají, že jsem idealista. Že tato historka není z dnešního světa. To nejsem schopen posoudit. Své hranice si každý nastavuje sám. Můj otec mi říkával, že každý je sám svého štěstí strůjce. A tady to platí dvojnásob. V prodeji není nejdůležitější maximalizace vaší marže, ale maximalizace součtu vašich marží. Uvidíte, že pokud budete používat techniky, o které se tady s váma dělím, a pokud budete mít na mysli dobro vašeho klienta, pak budete úspěšnější než jste teď. Přinese vám to vyšší úroveň sebevědomí a váš prodej se bude zvyšovat. Pokud vám moje video přijde užitečné, podívejte se prosím na můj blog, kde mám další videa, tipy a návody. A budu moc rád, když je budete lajkovat, sdílet, anebo když je přepošlete svým známým a kolegům.